Vítám vás u metodického videa České rugbyové unie. Videa budou jedním z nástrojů pro zlepšení tréninkového procesu. Následující video je zaměřeno na zásady trénování dětí do 12 let. Klíčovou myšlenkou našich metodických doporučení je vychovávat nejdříve sportovce až posléze rugbysty. Chceme se vyhnout brzké specializaci na úkor pozdějšího rozvoje. Hráči a hráčky jsou v tomto věku velmi vnímaví na pochopení hry. Jakmile tuto příležitost promeškáme, budeme to později těžko dohánět. V následujících minutách si společně shrneme zákonitosti a úskalí tréninkové jednotky pro děti ze všech možných úhlů pohledu. Nejprve se seznámíme se zásadami, jež kvalitní trénink provázejí, jeho strukturou, stejně jako tématem a cílem tréninku. Hlavní motivací a cílem celé této práce je totiž dnes nový impuls a trend do trénování dětí, kdy je chceme co nejvíce vést k samostatnosti v rozhodování a jejich vlastnímu úsudku. Nejde tedy o to jen dětem vtloukat, co mají vidět, ale být pro ně průvodcem, jenž jim ukazuje, jakým směrem se v životě a na hřišti dívat. Písmeno A značí aktivitu všech hráčů a intenzitu tréninku. Používejme proto hry, které zapojí všechny, tak, aby prioritou tréninku byla zábava a soutěživost. Zaměřme se na rozvoj dovedností všech hráčů. Udržujme zároveň vysokou intenzitu tréninku. Méně mluvení rovná se více aktivity. Intenzitu tréninku vnímejme z pohledu každého hráče, tedy čas jeho aktivity v poměru k času odpočinku. To je i důvod, proč mohou v praxi intenzitu tréninku narušovat všechna cvičení, soutěže a herní situace, kdy hráči čekají, než na ně přijde řada. P jako purposeful, tedy účelnost a smysluplnost tréninku. Mějme jasné téma a cíl tréninku. Při dovednostech zdůrazňujme pouze jeden nebo dva klíčové faktory současně. Zapojme hráče do jejich vlastního učení pomocí kladení otevřených otázek, proč, jak. Nasazení a motivace totiž výrazně roste, pokud hráč rozumí smyslu a důvodu činnosti. Umožněme všem hráčům zažít každou herní pozici. Dnešní pilíř by mohl být zítra mlýnovkou a samozřejmě i naopak. Rugby je sport pozdní specializace. Prioritou ve vývoji hráčů je jejich univerzálnost. Během tréninku používejme různé způsoby komunikace a pestrou škálu trenérských stylů. Vyhodnoťme si trénink vždy prostřednictvím reflexe, diskuse s ostatními trenéry a hráči a jejich zpětné vazby. Písmeno E nám představuje enjoyable, příjemnost a zábavnost tréninku. Proto už při jeho plánování berme v potaz atraktivitu tréninku pro všechny. Dělejme tréninky pestré a různorodé, které by nás samotné bavily. Přemýšlejme o dlouhodobosti rozvoje našich svěřenců. Vyvarujme se přístupu vyhrát za každou cenu a teď hned. Snaha hráčů je během jejich vývoje totiž důležitější než momentální úspěch. Zajistěme, aby hráči pochopili, že úspěch přichází díky tvrdé práci tím, že se zlepšují jako hráči a osobnosti, ne tím, že zrovna vyhráli. Podporujme tak úctu vůči soupeřům, rozhodčím, trenérům soupeře a divákům. Konečně ESCO, tedy SAFE, a tady by se dal i přidat vykřičník, zdůrazňuje bezpečnost tréninku. Zajistěme, aby byly naše tréninky a metody bezpečné a aktuální, adekvátní podmínkám, stavu a schopnostem hráčů. Každoročně se účastníme trenérských kurzů a workshopů organizovaných Českou rugbyovou unií, potažmo World Rugby, a osvěžujeme si základní zásady Rugby Ready. Je-li ohrožena bezpečnost hráčů, zastavme trénink. Vytváříme skupiny dětí podle fyzického vývoje. Používejme jako měřítko výšku a váhu. Vyvarujme se srovnání dětí s velmi rozdílnou úrovní vývoje, zejména při brzkém tréninku kontaktu. Pokud se setkáme s nebezpečným chováním, buďme důslední. Zařaďme zahřátí před tréninkem a sklidnění na konec tréninku do každé tréninkové jednotky, jak si hned v zápětí ukážeme u struktury tréninku. Máme-li zásady tréninkové jednotky, kterých se budeme držet, jak potom bude vypadat v praxi struktura našeho tréninku? Zahájení tréninku má svou obrovskou roli už pro získání pozornosti hráčů a úzce koresponduje s vyhodnocením závěru, abychom během celého tréninku nestratili nit
a drželi se daného tématu, smyslu a cíle. Při více trenérech je stěžejní projít si celou jednotku dopředu a jasně si určit role v jejím průběhu. Vrchol pomyslné pyramidy tréninku tak bude tvořit hlavní část, která představuje velkou výzvu, jak umě skloubit dovednostní složku tréninku, tedy zjednodušeně cvičení a drily, s tou herní částí. Odpověď nám nabízí další nenahraditelná metoda naší metodiky, a to přístup založený na takzvaném smyslu pro hru, v ostrovní terminologii známý a úspěšně zaběhnutý jako Game Sense Approach. Tady stojíme před velkým tématem našich hřišť, protože je třeba si přiznat v tomto ohledu rezervy, neboť jsme tradičně zvyklí hru zapojovat až na samý závěr tréninku, často takzvaně za odměnu. Hra jako taková, však kromě všech těch nesporných výhod, uvedených tady před vámi, může fungovat jako ta nejlepší zpětná vazba, zdali se našim hráčům daří přenést trénované dovednosti z izolovaných drillů a cvičení právě do herní reality. A přinejmenším tím snížíme frekvenci snad nejčastější otázky malých sportovců na celém světě a budeme už hrát? Nebojme se tedy zakomponovat hru do tréninku mnohem dříve, klidně hned po zahřátí, formou takzvané herní zóny, game zone, ze které si systematicky vytahujeme dovednostně srovnatelné hráče do dovednostní zóny, skill zone, a následně zase vracíme do hry. Poslední metodou, kterou chceme v naší metodice vyzdvihnout a nadále ji rozšiřovat do každodenní trenéřiny, jsou herní principy. Jejich přehled a souvislosti můžete sledovat v naší grafice a my si mezi tím společně posvítíme na to, proč je tahle metoda vyzdvihována jako velmi užitečná a efektivní i špičkovými světovými trenéry. Za prvé skvěle vede a učí jak hráče, tak i trenéry porozumět hře, číst ji a do určité míry i herní situace předvídat. Za druhé, herní principy platí jak pro útočení, tak i bránění. Zároveň se o ně můžeme kdykoliv opřít napříč všemi kategoriemi, úrovněmi a formami rugby. Co se mění, je samozřejmě intenzita, rychlost provedení a dovednosti hráčů, ale herní principy jako takové zůstávají stabilní a neměnné, ať už pracujeme s kategorií U8 nebo s národním A týmem. Za třetí, všechny principy spolu úzce souvisí a fungují dohromady jako spojené nádoby. Ve chvíli, kdy byť jediný z těchto principů není prováděn s dostatečnou kvalitou, negativně to ovlivní i ty další. To samé naštěstí platí i naopak, kdy dobře zvládnuté principy na sebe navzájem působí pozitivním směrem. Za čtvrté, herní principy reflektují i postupný vývoj hráčů, jak si ukážeme i u jednotlivých kategorií, kde půjdeme od postupu vpřed, přes podporu a plynulost hry, až k boji o míč a schopnosti dostat soupeře pod tlak. Za páté, z tohoto důvodu se dají herní principy v praxi elegantně použít i jako téma tréninkové jednotky. Výzvou pro nás je vypracovat si takzvané trenérské oko a přesně identifikovat, ve kterých principech mají naši hráči rezervy a na kterých mohou svou hru naopak směle stavět. Jak můžete pozorovat, posouváme se společně od obecnějšího pohledu na rugby k už naprosto konkrétním herním prvkům a od světově uznávané metodiky World Rugby, metodice České rugbyové unie, šité na míru našemu prostředí. Proto zde máte k dispozici přehled všech 4 našich klíčových národních témat. Klíčová národní témata jsou 4 hlavní oblasti hry, na které se chceme zaměřit při tréninkovém procesu. Příjem míče a přihrávka, duel, řešení situace jeden na jednoho, individuální skládka, rozhodování a efektivní komunikace. Každé kategorii přísluší priority, na co se zaměřit právě z hlediska oken rozvoje, tedy takzvaných senzitivních období ve vývoji dětí. Připojené číselné údaje však berme jen orientačně jako vodítko pro dlouhodobou práci s hráči a také pro strukturu a náplň tréninkové jednotky, kde hlavními přísadami budou zábavné hry, všeobecný rozvoj a souznění her s dovednostmi. Kategorie U6 představuje pro děti vstup nejen do rugbyového, ale i do sportovního světa, kde se trenér stává průvodcem hráče na téhle cestě.
Někým, kdo je schopen se o děti spolehlivě postarat z hlediska jejich bezpečnosti a zároveň je vtáhnout do tohoto prostředí právě i díky pestrosti a zábavnosti tréninku, radosti z pohybu a času stráveného s kamarády. Tohle všechno se obrovsky odráží i na spolupráci s rodiči a rozvoji klubu celkově, protože už ty nejmladší kategorie určují tvář klubu jako otevřené, vstřícné a inspirativní komunity. Tahle dobrá pověst klubu se pak může šířit po okolí a přitahovat další rodiče s dětmi. V U6K 6 směřujeme k multisportovní a pohybové průpravě, ať už se jedná o základy běhání, úpolů, práce s míčem rukama i nohama a obratnosti. Chceme-li mluvit už v tomto věku o rugbyových herních principech, tak bohatě stačí zmínit jediný z nich, a to je postup vpřed, což hezky podporují i aktuální pravidla dětí z roku 2020. Kategorie U8 úzce souvisí s U6 a v mnohých klubech u nás i tyto věkové skupiny trénují pohromadě. Na druhou stranu ve vývoji 5letého a 7letého dítěte je už obrovský skok, který bereme v potaz posunem v náplni tréninku směrem k dovednostem, jak sportovním, rugbyovým, tak i osobnostním. Zároveň organizační stránku týmu je ideální dále stavět na spolupráci s rodiči a zapojovat ty z nich, jež mají čas a chuť pomoct s chodem týmu nebo klubu v různých rolích. V tomhle ohledu se dá i využít vstupního kurzu Rugby Ready, jež je součástí naší licence D na rugbyového instruktora a odstartovat tak třeba zajímavou trenérskou dráhu. Kategorie do 8 let se nese v duchu naprostých základů klíčových národních témat. Navíc začíná rychlostní okno rozvoje, což je pro nás signálem maximálně zapojit rychlostní prvky do tréninku, ať už sprinty, závody, starty z poloh s dostatečným odpočinkem. Dobré je tuto akcelerační a absolutní rychlost hráčů podpořit i rychlostí reakční, která je do budoucna velmi cenná pro rozvoj reaktivity hráčů a jejich co nejrychlejšího rozhodování. Z hlediska rugbyových principů postupu dopředu přibývá i podpora, tak jak to potrhují naše současná pravidla pro kategorii U8, kde ještě není povolen boj o míč po skládce, právě kromě situace, kdy chybí u složeného hráče podpora. Trend nastavený v přechodu mezi U6 a U8 směrem k dovednostem hráčů chceme držet i nadále v kategorii do 10 let. Navíc mějme na paměti, že tato kategorie společně s věkovou skupinou do 12 let reprezentuje tzv. Zlatý věk motoriky, tedy období, kdy v našem dlouhodobém plánu rozvoje hráče už se dostáváme do fáze 2, definované motem učíme se trénovat. Máme nastaven stále stejný směr a organizační plán práce s týmem, ale i do budoucna se hodí už čím dál více zdůrazňovat stretching na konci tréninku a další regenerační návyky, které děti zatím příliš nechápou, ale budou se jim obrovsky hodit. Naplno se dostávají ke slovu rugbyové principy a hlavně chápání souvislostí mezi nimi. Konkrétně v U10 mezi postupem dopředu, podporou a plynulostí hry. V základní formě představujeme hráčům i boj o míč po skládce. Úpravy pravidel ČSRU na to myslí povolením jednoho hráče z každé strany bojujícího o míč. Přidáváme i další klíčové faktory, tedy body pro správné technické provedení našich klíčových národních témat, skládky, přihrávky, duelu jeden na jednoho a komunikace. Začínáme vyzdvihovat naprosté základy kolektivních dovedností, hlavně organizace hráčů při útočení a bránění. Kategorie do 12 let nám završuje fázi 2 a takzvané rugby dětí, neboť v U14 se už bavíme o mládeži a rugby této věkové skupiny již nese mnohé znaky toho dospělého. Z logiky věci v tomhle věku ještě vzrůstá význam smyslu trenéra pro hru a využití herní zóny, neboť je zásadní usnadnit hráčům přenos mezi dovednostmi ze cvičení právě do herní zátěže, často v únavě a pod tlakem. Z hlediska organizace týmu je stále nepostradatelná role rodičů, ale hráči se už osamostatňují, což můžeme podpořit i jejich různými rolemi a úlohami v týmu. Nabízí se i přidat další tréninkovou jednotku v týmu, aby si hráči vybudovali pravidelný tréninkový návyk, který se v dospělosti už přetěžko mění, avšak v tomto věku se dá krásně nastavit. S ohledem na klíčová národní témata chceme už mít v této kategorii hráče s kompletním spektrem dovedností.
Samozřejmě ne, co se týká všech jejich klíčových faktorů, ty se nabalují postupně a do detailu, ale jde nám o chápání a rozlišování mezi základními druhy přihrávek, skládek, kopů a možností pro zachování plynulosti hry v duelu 1-1. Zaměřme se také na rovnováhu mezi individuálními dovednostmi, které byly v předchozích kategoriích zdůrazňovány, a kolektivními, kde hraje rozhodující úlohu komunikace a organizace hráčů. Proto se snažíme hráče dostávat do takových herních situací, jež je vedou k jejich samostatnému rozhodování, přičem si můžeme pomoct i náhlým zastavením hry a zmrazením dané situace, pár otázkami na hráče pro vyhodnocení situace z jejich pohledu a následným okamžitým pokračováním hry. Komunikace trenéra je dovednost. Stejně jako hráči se zlepšují ve svých dovednostech, tu samou příležitost a výzvu bychom měli přijmout i my trenéři. Podpořit jí můžeme i účelným výběrem místa a pozice trenéra během tréninku, kde platí základní pravidla jako postavení se čelem ke všem hráčům během vysvětlování a zdůrazňování jednoho, maximálně dvou klíčových bodů na jednou, aby trénink nestrácel tempo a hráči koncentraci a nemohli získávat pocit, že tohle vysvětlování nebo ukázka se zrovna jich netýká. Komunikaci trenéra se v našem osvědčeném systému vzdělávání podrobně věnujeme v rámci Web Rugby 15 levelu 2, tedy naší licence B, kde si zdůrazňujeme všechny čtyři základní složky komunikace. Instrukci a vysvětlování, demonstraci a ukázku, pozorování a rozbor a za čtvrté férovou a konstruktivní zpětnou vazbu. Krásně nám to celé shrnuje tenhle výrok, který používá šéf-trenér České rugbyové unie Tomas Putra, a kde můžete vidět jakýsi žebříček způsobu komunikace dle jejich dopadu na hráče. Cílem nás trenérů je umožnit dětem být lepší sportovec a rugbysta díky hrám, soutěžím a výzvám. Trénink musí být hlavně zábavný a děti bavit. V tomto věku bychom měli minimalizovat použití drillů a nezábavných specifických cvičení. Nedílnou součástí tréninkového procesu je zapojení rugbyových hodnot. Čestnost, vášeň, solidarita, disciplína, respekt jsou hodnoty, které jsou pro rugby jako sport gentlemanů charakteristické. Na to nesmíme zapomínat. Doufám, že vás naše video inspirovalo a jménem České rugbyové unie vám chci popřát mnoho elánů ve vaší trenérské práci. Vytvořte dětem příjemné prostředí pro trénink a hru. Posláním trenérů je, aby děti rugby milovali a bylo součástí jejich života. Učme děti vyhrávat a samozřejmě i prohrávat. Oboje budou v životě potřebovat. Ale pro nás trenéry je důležitý herní a lidský rozvoj a ne výsledky.